krásný den, milí diváci. Opět po týdnu vás vítám u sledování Expresu Hradce Králové. Tentokrát se podíváme na slavnostní odhalení sochy před divadlem Drak a řekneme si také pár informací z dopravy. Jsem ráda, že se díváte. Dlouhý, široký a bystrozraký. To nejsou jenom pohádkové bytosti, ale i socha Zdeňka Petříka, kterou můžete nově vídat před Hradeckým divadlem Drak. Skončit přitom mohla ve šrotu. Tak to vypadalo slavnostní odhalení ocelové plastiky. Socha tří pohádkových bytostí se do města vrátila po několika měsících restaurování. Původně stála v areálu domova dětí a mládeže. Bystrozraký se jakoby díval do oken, kde tvořili mladí umělci a dohlížel na ně. Nově plastika zdobí frekventované místo před divadlem. Veřejný prostor Hradci Králové si zaslouží takovéto objekty a jsem moc ráda, že se tuto sochu nebo asambláž podařilo dát zase do původního stavu. Za její rekonstrukci a uvedení do tohoto stavu jsme dali 250 000. Myslím si, že je skutečně dobře, že ta socha byla zrestaurovaná a je dokladem toho, že ne všechny umělecká díla, která vznikala v období normalizace, tak je nezbytné nutně zatratit jenom proto, že vznikla za komunistické nadvlády. Na této asambláži vidíme, že to skutečně dílo naprosto nadčasové. Umělecké dílo přitom bylo léta zapomenuto. K jeho objevení došlo docela náhodou. Navštívil jsem i Dům dětí a mládeže a když jsem odcházel z Domu dětí a mládeže, tak jsem si tam všiml takové jako zajímavé sochy a říkal jsem panu řediteli, ty máte zajímavou sochu, no tak jsme se šli na to podívat. Říkám, a to je rezavý, to je šílený. A on říkal, já jsem pošlu chlapy a oni to natřou barvou. Tak já jsem pana ředitele zastavil, říkal jsem mu, ne, vůbec na to nešahejte. Začal jsem se tím zabývat, tou sochou, zjistil jsem, že to je jako poměrně významná socha. Sochu, která je vysoká něco málo přes 3 metry, se tak podařilo zachránit za 5 minut 12. Bez restaurování by pravděpodobně skončila zapomenuta nebo ještě hůř ve šrotu. Z důvodu stavebních prací v ulici Pilnáčkova dochází k dočasnému zrušení zastávky Šimkovy sady, a to ve směru na terminál ve dnech 27. července až 9. srpna a ve směru na Teslu 25. až 26. července a dále 10. až 23. srpna. Podrobné informace naleznete na stránkách dopravního podniku města Hradec Králové. Z důvodu uzavření části křižovatky v ulici Buzulucká bude linka číslo 3 tento a příští víkend vedena po objízdné trase. Náhradní zastávkou bude průmyslová škola. V těchto termínech bude také pro linku číslo 3 přesunuta zastávka Magistrát města ve směru na Slezské předměstí do ulice Československé armády. Ve městě vznikne nový fitpark pro seniory. Podobat se bude tělocvičně u pytláka v městských lesích a na své si tu přijdou nejen dříve narození, ale i děti. Obec přátelská seniorům, tak tímto titulem se Hradec Králové pyšní a díky tomu získala radnice také 2milionovou dotaci. Za část peněz, konkrétně 600 tisíc, vznikne do konce listopadu veřejný fitpark v areálu kempu Stříbrný rybník. Jsou to různé prvky, tyhle ty, když jsou v lese, tak by měly být především dřevěné a měly by tam být na posilování, ale i posilování nebo lidí, kteří nemají nějakou vysokou kondici, jsou tam i nějaké, řekněme, lávky na trénování balancu. Cílem je vytvořit atraktivní prostředí pro zlepšení tělesné kondice seniorů, ale i vytvořit jim nové místo pro setkávání. Věřím, že to budou využívat všechny generace, že to bude působit i jako spojení generací a my chceme ještě cvičební prvky pro seniory umístit i v jiných částech města. V budoucnu tak vzniknou takzvané fitparky i nedaleko Byřičky, v Malšovicích a na Slezském předměstí. A reportáží o budoucím fitparku nejen pro seniory už se s vámi loučím. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou.